Protože, rozumíte, podle zákona pouze by pan Lessy musel někoho zastřelit a být přistižen s kouřící pistoli nad tou mrtvolou. To byl asi jediný ten, kdyby se dal regulárně odvolat. To on ovšem odmítal udělat, promiňte, tak se našel jako důvod pomluva. To je trošku absurdní představa. A kvůli pomluvě, chápete? Ano, dostaneme se ještě i k té změně legislativy.